Portál proti proud dne 6. 1. 2023 uveřejnil článek pod názvem Opravdoví odpůrci z falšovaných voleb. Chceme demokracii, nejen hru na ní. Republikánští dizidenti hodlají vysušit Washingtonskou bažinu. Proč nemá Kevin McCarthy podporu 20 rebelů? Zaskočí Bidenovci, dívá se na to ODS Autor článku Juraj Skovajsa vysvětluje důvody, proč se ani po několika kolech nedaří zvolit předsedu sněmovny reprezentantů, což nám ČT a další korporát vysvětluje jako neschopnost republikánů, přičemž ve skutečnosti jde o zcela zásadní boj proti totalitě, který bohužel v našem fialovém parlamentu neuvidíme. Republikánská většina nové sněmovny reprezentantů nezvolila předsedu dolní komory ani během druhého dne zasedání. I přestože na předsedu kandidujícího Kevina McCarthyho podpořil nakonec i Donald Trump. Proč je skupina 20 republikánů tak neústupná? Jakými úhly pohledu se na zatím patovou situaci dívají američtí politici či odpůrci USA? Po titulek Radikální odpůrci Bidenovi lži demokracie. K lepšímu pochopení současné situace nejdříve trochu odbočme. Během předvolebních kampaní pro americké volby 2022 republikáni slibovali voličům mnohé. Od vyšetřování politické zaujatosti federálních úřadů jako FBI přes vyšetřování lži prezidentova syna Huntera Bidena až po zvrácení Bidenovi výdajové politiky či otevření hranic a někteří kandidovali do kongresu i proto, aby něco udělali s bující byrokracií ve Washingtonu. Průzkumy ukazovaly na červenou tsunami, tedy na stále rostoucí preference republikánů a mnozí predikovali, že strana získá většinu v obou komorách kongresu a bude tak moci dostát svým slibům. V samotných volbách ale republikáni získali pouze těsnou většinu ve sněmovně reprezentantů a to 222 křesel ze 435. Za situace, že jedna strana má většinu pouze v jedné komoře, žádné zásadní legislativní změny bez pomoci druhé strany nedokáže. Co ale v takové situaci lze udělat, je například vyšetřování na úrovni výboru dané komory, jejich výstup může mít dopad minimálně na veřejné mínění a příští volby. Po titulek republikánští dizidenti vysušme washingtonskou bažinu. Dlouhodobým republikánským sněmovním lídrem byl Kevin McCarthy, reprezentující Kalifornii. A tak se přirozeně předpokládalo, že by se měl stát i předsedou dolní komory. Na tom se shodli téměř všichni jeho kolegové, včetně stranických špiček, Podpořil jej dokonce i Donald Trump, který je dlouholetým bojovníkem proti tzv. washingtonské bažině. Ke zvolení předsedou potřebujeme karty alespoň 118 hlasů. Takže kdyby rebelovali pouze čtyři republikáni, ještě by měl možnost. Nicméně opozice vůči němu se začala oficiálně formovat už počátkem prosince 2022, kdy se k nominaci na předsedu establishment sněmovny přihlásil Andy Bix. Kandiduji na předsedu SR, tedy sněmovny republikánů, abych zlomil establishment, napsal Bix a dodal. Kevin McCarthy byl utvořen, posunut nahoru a udržován establishmentem. Kolem Bigse se postupně utvořila menší skupina, která chce, aby se věci ve Washingtonu změnily od základu. A McCarthy, dle jejich názoru, takovou změnu nedokáže uskutečnit. Navíc, podle Dereka Herveyho, plukovníka americké armády ve výslužbě, který se pohyboval ve spravodajském prostředí, včetně členství v Národní bezpečnostní radě vlády Donalda Trumpa, či jako poradce dlouholetého člena sněmovního spravodajského výboru republikána Nunese, hraje v odporu vůči McCarthymu další faktor. A sice že skupina jeho oponentů nevěří tomu, že McCarthy dá výborům dostatečné pravomoci k vyšetřování, předvolávání svědků a získávání důkazů a tedy vyšetřovací úsilí výboru, by se pak neslo spíše v symbolické rovině bez většího dopadu či odhalení. Potitulek Odpůrci Deep State zablokovali kongres. Přišel jsem do rozbitého a nefunkčního kongresu, aby ho změnil, Posunutí dlouholetého pořadí o jeden stupínek s tím nic neudělá. Mnozí to nechtějí změnit. Kevin McCarthy není tím správným kandidátem na předsedu sněmovny. Udržuje Washingtonský status quo, který z tohoto orgánu činí jednu z nejneúspěšnějších a nejneoblíbenějších institucí v zemi. Tedy nejde o osobnost nebo o to, kdo si funkci zasloužil, ale o službu americkému lidu. Nebudu podporovat status quo, sdělil ještě před prvním úterním hlasováním jeden z odpůrců McCarthyho republikám, Dan Bishop. Jsem pevně odhodlán změnit status quo bez ohledu na to, kolik hlasovacích kol to bude vyžadovat. Kdyby McCarthy bojoval za porážku neúspěšné a toxické politiky Bidenovy administrativy tak tvrdě jako za sebe, byl by nyní předsedou sněmovny reprezentantů. Napsal během druhého kola hlasování Scott Perry neoblovnost skupiny 19, respektive 20 republikánů nezlomila ani druhá výzva Donalda Trumpa k podpoře McCarthyho před druhým dnem zasedání komory. Čtvrté, páté a ani šesté kolo hlasování nepřineslo žádný výsledek. Někteří začali spekulovat i o tom, o čem se mluvilo už v prosinci, že by několik členů Bidenovi demokratické strany podpořilo McCarthyho Což by ovšem samozřejmě nebylo zdarma. titulek Nepodvolení. Není kam spěchat. Republikánský disent navrhl v uplynulých kolech na předsedu kromě Bixe a Jima Jordana a Byrona Donalce. To se ale nesetkalo s ohlasem většiny. Prezident Biden se k situaci vyjádřil ve smyslu, že to nevypadá dobře v očích zahraničí. McCarthyho příznivci se na rebelující kolegy snažili zatlačit ideově. Například po druhém neúspěšném dni uspořádala tiskovou konferenci skupina republikánů vojenských veteránů, kteří na úvod přečetli reakce z nepřátelených států jako Severní Korea, Čína či Kuba, niž se komunistické státy smějí západní demokraci a zároveň si mazali máslem svůj chleba. Poté každý z přítomných apeloval na jednotu, aby mohli sloužit lidu i v kongresu, a co nejdříve začít řešit problémy, které natropila Bidenova administrativa. Začít řešit problémy, plnit vůli lidu, nestrácet čas. Desetiprocentní menšina nemůže brzdit 90% většinu. To všechno jsou argumenty, které často zaznívají, ale je vlastně kam spěchat. Můžou republikáni s těsnou většinou pouze v jedné komoře opravdu dosáhnout změn? tedy aniž by dělali výrazné kompromisy, které v podstatě nic nezmění, a není tvrdohlavý postoj skupinky republikánů součástí svobody a demokracie hlasem, a v tomto případě i pákou, který se snaží vyvolat skutečnou debatu na místo následování Davu a může věci reálně změnit jakýkoliv jiný kandidát republikánů? Takže možná se spíše nabízí otázka, Není lepší holub na střeše, jako třeba v podobě pořádného vyšetřování výboru, o kterém mluvil Derek Harvey, než vrabec v hrsti McCartney v čele sněmovny? A ještě poznámka. Proti proudu je příznačné, že v naší takzvané pravici, nominálně ODS, se nenajdou ve sněmovně podobně odhodlaní, nepodvolení kteří by fialovou bajdnovskou bandu tlačili jako ta dvacítka statečných američanů. Tolik celý článek z protiproudu.